Rani, jak prosto se hlubokně. Palacký zprostokal se svou politikou, poněvadž Rakousko bylo představit evropským útvarem, který v době průmyslového rozmachu musil ustoupit v století 19. do pozadí a ve 20. století zaniknout. Novodobá česká politika málo dbala geopolitický a hospodářský skutečnost. Na Palackém jako politika český národ rychle zapomněl. Znal jeho příklad. Když v roce 18. Rakousko zašlo, mělo to být vážným poučením pro další českou politiku, její čelo se dostal. Masaryk jako profesor nikdy nepopíral, za co vděčí český národ národu německému. Dál počátku, že za Masaryka nastane jiný poměr mezi oběma čelovými. Že Masaryk prezident radil Masaryka profesor. Vedení státu převzali u nás temné síly, na které naivní česká demokracie daleka nebyla. Aniž snad chtěl, Masaryk byl záhy zatlačen svým okolím do politiky Palackého, do politiky protiněmecké a protiříšské, do politiky reakční, ustrašené. Ani Palackého, ani Masaryka nevinit rady na národ. Masaryk, podobně jako Palacký, vláhové obavy politicky chyboval. Masaryk jako prezident viděl náhle ve Francii našeho přirozeného spojence německého národa. Podobně jako Palacký, který spoléhal na ohrožené Rakousko. Francie v okamžiku, kdy s ní Masaryk jednal vojenskou smlouvu proti německé říši, byla již na nezadržitelném cestě. Její politická slabost se projevila v Münchenu roku 38. Její vojenská chatrnost se ukázala světu v roce 40. Masaryk, podobně jako Palacký, sadil na kartu, která pro malý český národ byla kartou politické prohry. München nepředstavoval náhodu. München byl neodvratným vyvrcholením 90-leté české politiky protiněmecké a protiříšské české politiky. Palacký viděl tuto ochranu v nějakém obrozeném Rakousku, Masaryk ve Francii a její spojenci. Hácha po smutných zkušenostech Palackého s Rakouskem a Masaryka z Francii hledal tohoto nezbytného ochránce českého národa tam, kde jej nalézli Přemyslovci už se tisíci let. A tak lubil Přemyslovci. Ve skutečnosti dělal politiku opačně. Hácha se vrátil upřímně k politice Přemyslovců, politice spolupráce s velikým německým národem,